Ještě mě napadla jedna věc, kterou No. teďka vyzkouším. Ty to zatím nezahazuj, protože to je jedno, tady nám nic nehrozí. Že bych si to podal přes ty mříže, ten klíč. Kdo má ten klíč? To má Zeman, že jo? Si stoupnu. A teďka, to jsem si nemusel dát do ruky ani. Teďka mu to nedám, stejně. Protože já ho nevidím, i když on je přímo zatím. Tak to nevím.